Ve čtvrtek 2. prosince 2010 byla ve Valašském Meziříčí slavnostně předána do užívání rekonstruovaná solární ulice. Řidiči projíždějící městem se tak po 6 měsících stavebních prací dočkali kvalitního průjezdu areálem Kouty. Rovněž bylo vybudováno 60 nových parkovacích míst před zdejším výrobním areálem. Slavnostního otevření nové komunikace se zúčastnili zástupci vedení města, spoluinvestora a dodavatelské firmy stavební mechanizace Valašské Meziříčí. Stavba je společnou investicí Valašského Meziříčí a firmy Schott Solar CR. Vlastně otevíráme možnost opravdu komfortnějšího příjezdu ke sportovištím, o tom není sporu. Já bych možná zmínil opravdu takovou jakousi zvláštnost, kdy jsme tady dokázali zdržet soukromé peníze společnosti Schott Solar, peníze městské a zároveň bylo potřeba skoordinovat rekonstrukci ulice Solární s křižovatkou, kterou investovalo ředitelství silnic a dálnic, takže ta stavba byla velice náročná. Město se investičně podílelo na stavbě 70%. 115 tisíc eur poskytla společnost na výrobu solárních panelů. Rekonstrukce solární ulice a zejména napojení na Rožnovskou je velice významné z hlediska bezpečnosti dopravy zaměstnanců, ale také dopravy logistiky, zboží ven a dovnitř do firmy. Spolupráce s městem byla z tohoto pohledu velice významná. Komunikací projede denně okolo 50 kamionů přepravujících zboží. Původní stav vozovky byl naprosto nevyhovující. Tato ulice celá byla zřízena někdy v 60. letech a byla z panelu a sloužila vlastně k výstavbě skláren tehdy, ale areálu vlastně v Koutech. No a dnes už nevyhovovala tomu provozu, který tady je. Ta stavba spočívá v tom, že staré se vybouralo, nové se postavilo. A postavilo se tak, aby už to vyhovovalo veškerému provozu, jak tedy kamionů, tak aut. No a náročnost spočívala v tom, že vše se vlastně dělalo za provozu a že se vlastně spojovaly dva velké investiční celky dohromady a muselo to proběhnout tak, aby to proběhlo zaprvně v termínu a solidním a v koordinaci s těmito zakázkami a taky, aby ta stavba měla jednotný ráz a jednotný charakter. Rekonstrukce solární ulice si vyžádala téměř 6,5 milionu korun a byla dokončena s více jak měsíčním předstihem. Já bych chtěl moc poděkovat všem, kteří se vlastně příčiny o to, že dneska máme hotovo v termínu bez více prací a děkuju moc.